Čau, Mudra sami, dneska je to zase to, co se stane. Upozorňuji, že zase ti, co mi se byli strašidlo, což rok, tak ví, že v tenhle čas mám tábor, ten tábor trvá 2 týdny, což znamená, že videa budu vydávat asi tábor jednou za týden, takže, protože možná 2, nevím ještě, jo, protože chci si užít 2 týdny na táboře, teď si myslíte, že se netěším na ten tábor, tak se na něho strašně moc těším, prosím, jenom abyste věděli, že taková věc se stane, takže uvidíme se za 2 týdny, nebudu odpisovat žádný Gmaily, žádný na Discordu, na Instagramu nic neodpovědu. Uvidíme, jestli dáte 400 odběratů. Jestli dáte, když budu na táboře, uvidíme, jako dá překvapení. Upozorním, že budu srdíčkovat, komentáři nic takového nebudu srdíčkovat, to budu až po 2 týdnech. Uvidíme, tak uděláme překvapení a kvůli budu přespavovaných chatů a jenom abyste věděli, proč nebudu aktivní na YouTube a proč mám pár videí za týden. Protože ženo, vám, že se vám líbilo, šupni sem like a mějte krásný den. Já budu. Yeah, I'm gonna see you.